A že jestli to nemá takovou tu píčovinu To jak potko. rozsračkovalo teď. To rozsračkovalo týpka? Ne. Srnku! Virginia mi tu pomáhá. Pičo, dík Virginie. Čau, zmrde. Čau. Kam mě na hovna? Nebudu musek hlavu. To moje sekira dělá na one top. Pojď sem. No. More! Vykuchej ho, to se bugne jak píčak. Co to je? To je schnilý, vole. No, ukážu to s ním. Ty pičo, je to černý jak Skvělý, debil. kámo, ty jsi čur. Je černý jak debil. To bylo skvělé, to jsi. On to snědl? Jo. To je ocas. Hej Filip, podej. Kamo, ale jich jde mega moc. Jebe. To je těžší a těžší, dál. Ty pičo, ale jak? Co mi je? Čum? Vidíš mě? Kamo, čum na mě. What the fuck? Hovna. Píčo, proč běžíš tak ze sty, Filipe? Čum, běž za mnou. Počkej, otevírám baťoch? OK. Tak doufám, že to nebude buď nějaký DLC, který... What the fuck? Za tebou! To se s kamerou! Neslyším nic a mám 4 FPS. Kde, vole? Musíš na ten kámen. Já myslel, že to je na Style Point. Ty pičo. Ne, jako...